Výstavba protipovodňové ochrany měst Uherské Hradiště a Staré Město stála státní podnik Povodní Moravy s přispěním ministerstva zemědělství celkem 222 milionů korun a trvala 9 měsíců. Kolaudační souhlas, tedy oficiální tečku za stavbou, vydala totiž Uherskohradišťská radnice v posledních dnech loňského roku. Systém betonových zídek zemních valů, obtoků a hradicích objektů by měl obě města ochránit před takzvanou stoletou vodou, tedy průtokem o něco málo vyšším, než je 800 metrů krychlových za sekundu. Jde ale teprve o první etapu projektu, který musí být doplněn vybudováním ochranných prvků ve směru od Kunovic. Abychom mohli říct, že to je jaksi dokončeno podle těch našich představ a podle představ Povodí Moravy především, je potřeba dokončit i druhou etapu. Další druhá etapa, a ta se týká víceméně ohrázování nebo ochrana našeho města ze strany od Kunovského lesa, kde by měla vzniknout ohrázování, a na to zatím ještě je sice projektová dokumentace připravená, nicméně finanční prostředky se hledají. Stavba samotná byla v důsledku časového presu rozdělena na 24 dílčích projektů, s jejich provedením je město ve výsledku spokojeno. Stavba přinesla kromě ochrany města i řadu pozitiv, jako například zpevněné trasy podél koryta Moravy, které mohou obyvatelé využívat k příjemným procházkám i jízdě na kole. Na druhou stranu se ale objevily i negativní důsledky v podobě kácení vzrostlých stromů. My máme návazný problém, a to je ten problém zkvalitnění těch pojízdných ploch na našich lávkách se Starým Městem, ale to řešíme tento týden. Konkrétně vezeme žádost na SFDI o podporu tady tohoto problému, takže si myslíme, že se pokračuje pořád dál. Město má v plánu s nábřežím řeky Moravy i nadále pracovat, tak aby se stalo vyhledávanou relaxační zónou. Do břehů samotných už ale podle zákona zasahovat nesmí. Mesto Skalica neustále deklaruje, že jednou z jeho priorít je rozvoj cestovného ruchu. A nie sú to iba prázdne slova. Potvrdzuje to už niekoľko rokov stúpajúci počet návštevníkov mesta a stále nové produkty, ktoré každoročne obohacujú a zatraktívňujú pobyt v Skalici. Už dávno sa návštevy turistov nesústreďujú iba na 2 letné mesiace. Návštevníci si tu nachádzajú cestu počas celého roka. Predsa len je však obdobie letných prázdnin z hľadiska cestovného ruchu najvýznamnejším obdobím a mesto sa na to pripravuje niekoľko mesiacov. Okrem školených sprievodcov či prípravy propagačných materiálov je dôležitá prezentácia. Tradične je to účasť na niekoľkých veľtrhoch cestovného ruchu. V tomto roku sa Skalica plánuje prezentovať v troch metropolách – v Bratislave, v Prahe a v Budapešti. Už v tomto mesiaci sa v Bratislave otvoria brány medzinárodného veľtrhu cestovného ruchu – Slovakia Tour. Podobne ako v Lani, aj tento raz to bude spoločná prezentácia miest a obcí Záhoria. Veľtrh v Bratislave sa na výstavisku Incheba uskutoční od 30. januára do 2. februára. Krajský úřad práce ve Zlíně zveřejnil čísla za poslední měsíc loňského roku. Statistiky hlásí nárůst počtu nezaměstnaných po celém kraji, takže souhrnná míra nezaměstnanosti je aktuálně 8,3%, když se do krajské evidence přihlásilo za poslední měsíc roku více jak 4 000 nových uchazečů. V Uherském Hradišti je míra nezaměstnanosti 7,7% a to je v konkurenci bývalých okresů druhý nejlepší výsledek. Lépe je na tom jenom Zlínsko. I tak ale zdejší úřad práce eviduje 7700 nezaměstnaných. V podstatě na začátku každého kalendářního roku do evidence úřadu práce přichází větší počet uchazečů o zaměstnání, než tomu bývá v jiné měsíce. Tady tento trend v důsledku sezonnosti se právě projevil již v měsíci prosinci. Za ten prosinec už je ten nárůst daleko větší a už se pohybujeme někde až kolem 8-9%. Takže je vidět, že ten příliv těch uchazečů do evidence je opravdu vysoký a naopak odliv z evidence se snižuje. To by se mohlo začátkem roku trošičku změnit. Předpokládáme, že příliv bude sice ještě velký, ale mohl by se zvýšit i počet těch, kteří z evidence budou odcházet právě proto, že se v evidenci úřadu práce objevují nabídky volných pracovních míst. V Uherském Hradišti bylo v měsíci prosinci k dispozici přes 300 volných míst, což znamená, že na jedno volné místo vychází 23 uchazečů.
uchazečů, a to zrovna dvakrát pozitivní není. V celokrajské evidenci připadá na jedno volné místo 15 uchazečů. Právě tato volná pracovní místa obsahují zejména nabídky, které jsou ze strany uchazečů o zaměstnání poměrně těžce akceptovatelné. Jsou to právě ty pracovní místa, na které zaměstnavatele vyžadují určitou konkrétní kvalifikaci. Dlouhodobě se opakují v nabídce volných pracovních míst pracovní místa pro obchodní zástupce, kde jsou požadovány určité jazykové znalosti, určité další znalosti, určitá úroveň vzdělání. Často tam máme pracovní místa pro dělníky ve strojírenství, kde zase je požadováno minimálně vyučení v oboru. Vzhledem k tomu, že jde o očekávaný tzv. Sezónní nárůst nezaměstnaných, dá se snad počítat s tím, že v jarních měsících se bude situace zlepšovat. V rámci Evropské unie se s tím setkáváme jednoznačně a v celé České republice tady ta sezonnost se projevuje. Je potřeba si uvědomit, že zvyšování počtu nabídek pracovních míst se projeví v evidenci volných pracovních míst na úřadu práce až někdy možná začátkem měsíce března. Do značné míry to souvisí také s pracovními příležitostmi, i které jsou podporované ze strany úřadu práce, zejména se to týká veřejně prospěšných prací. Jarnímu odlivu z evidence pak tradičně pomáhají místa ve stavebnictví nebo cestovním ruchu. Spoločenskú sezónu v Skalici tradične otvára reprezentačný ples mesta. V tomto roku sa uskutočnil 11. januára a bol jubilejný 20. A podobne ako v uplynulom roku mal názov Cesta okolo sveta. Ples otvoril primátor Stanislav Chovanec. Slávnostne otváram 20. reprezentačný ples Slobodného kráľovského mesta Skalica. Moderátor Šarkan primátora s manželkou pozval na tanečný parket, kde na tóny známeho Štrausovho valčíka na krásnom modrom Dunaji zatancovali prvý tanec večera. O zábavu vo veľkej sále sa staral tip-top band Erika Rangla. V malej sále mohli hostia počúvať, ale i tancovať v spoločnosti členov ľudovej hudby Skaličan. V programe niekoľkokrát vystúpili tanečné skupiny Rustika a Creedence. Kvalitná hudba, dobré jedlo, príjemné prostredie i atmosféra. Tak by sa dal v krátkosti charakterizovať 20. reprezentačný ples mesta Skalica. Návštevníci boli spokojní. Chodím rád na plese skalické, nakoľko sa mi tu ľúbi atmosféra, muzika je dobrá vždy, cymbálka výborná. My sme na mestskom plese prvýkrát a môžem teda povedať, že sme veľmi nadšení výzdobou, atmosférou. Je tu veľa ľudí, myslím si, že tento mestský ples má veľmi dobrú už aj tradíciu a zabávame sa výborne. Výborne sa to zabávame, perfektná zábava je. Ples si užíval aj primátor Skalice. Tak si to v plese naozaj užívam ako úplne na parádu, dobrá nálada, dobrá po od rána mám dobrú náladu, naozaj. Plesová sezóna v Skalici teda úspešne odštartovala. Veríme, že príjemná atmosféra a dobrá zábava bude i na ďalších skalických plesoch. Mladý malíř Martin Celajka je uherskohradišský rodák, absolvent místní umělecko-průmyslové školy, brněnské FAVU a Pražské akademie výtvarných umění v ateliéru malby Michála Richtajna. To je jen velmi stručná vizitka autora, který v Redutě představil svou první domácí autorskou výstavu s názvem Heavy Mental. Jsou to jako nějaké, dejme tomu, těžké myšlenky, protože ty moje obrazy jsou přece jenom trošku ponurejší. Potom já tu metalovou estetiku určitým způsobem mám docela rád a metal samotný jako poslouchám, když maluju dost často, protože je to jako energie, kterou třeba dejme tomu v tom obraze chci mít a baví mě to nějak třeba. A na této výstavě třeba celá jedna místnost jako vyloženě jako o lepkách, jo, což jsem si třeba zpracoval takový motiv, který je speciálně v tomhle žánru jakoby strašlivě provařený. Na plátnech Martina Salajky na první pohled zaujmou dramatické výjevy plné figur a zvířat. A i když příroda patří k jeho oblíbeným tématům, v posledních dílech od ní autor trochu upouští a umisťuje své expresivní lidské i zvířecí hrdiny do interiérů. Nevzdává se ale dynamického stylu, který podpořený výraznými barvami na diváka silně působí. Mě nebaví vzít si jedno plátínko a dělat si na něm, ale anebo zpracovat jedno téma, ale jakoby souběžně si zpracovám víc témat,
Mě se tady různě potom propojuje, jo, a prostě při té práci člověka napadají další věci. V podstatě věci, které se nějak dotknou mého života, se nějak snažím jako zpracovat. Dost často jsou to i nějaké nové věci. Já hodně rád prostě si nad tím přemýšlím, takže je to hodně prohnané nějakou imaginací spíš teda než nějakým intelektovým jako sítem. Martinovu vernisáž si samozřejmě nenechala utéct spousta známých, o to víc byl ale nervózní a to už má za sebou desítky autorských i kolektivních výstav. V roce 2004 se stal vítězem soutěže mladých výtvarníků Ars Contact a k tomu všemu se mu jako jednomu z mála daří malbou uživit. Svá plátna přitom nějak pečlivě neplánuje, spoléhá na intuici a rychlou ruku. Jakoby ten prvotní přístup k tomu obrazu je docela takový jako zběsilejší a bez jako nějakého většího rozmyslu a teprve potom třeba sedím prostřed ateliéru, dívám se na ty plátna a nějaký tvar mě tam začne něco připomínat a k něčemu se začnu dostávat a hodně intuitivně to zpracuju a někdy vím přesně, co chci udělat, jo? A někdy je to takový jako ta malba taková procesuální. Výrazná díla místního rodáka budou v Redutě k vidění ještě do 10. února. Zlínskou zoologickou expozici nazvanou Zvířata na zemi a člověk si první návštěvníci prohlédli v druhé polovině května loňského roku. Neuzavřela se ale spolu s domovskými prostorami Malenovického hradu koncem turistické sezóny. Milovníci přírody a exotických zemí si ji můžou vychutnat každou neděli od 13 do 16 hodin. Ta expozice je na jednu stranu podívanou, ale na druhou stranu také úvodem do vědní disciplíny, která se jmenuje zoogeografie. A zoogeografie se zabývá tím, proč třeba na Madagaskaru žijí pouze lemuři a nevyskytují se nikde jinde. Divák v průběhu prohlídky absolvuje cestu kolem světa. Hned v prvním ze tří sálů návštěvník spatří například vzácného jesetera velkého, k vidění je drob velký ze stepních oblastí nebo útesoví ptáci. Kromě euroasijského kontinentu je možné navštívit také Afriku, Jižní a Severní Ameriku, Austrálii nebo Nový Zéland. Pozornost určitě upoutají i hned tři druhy rajek a také prapodivný pták z Nového Zélandu, kiwi malý, který vlastně na těch velkých dvou ostrovech už byl vyhuben a poslední populace přežívá na jednom malém ostrovku. Divák si prohlédne pštrosa australské andulky, odlitek obřího vejce vyhynulého epiornise nebo kolekci kolibříků. Lákavý je i levhart čilvice, která zemřela při porodu lvíčat ve staré zlínské zoo. V indomalajské oblasti je určitě zajímavý třeba zoborožec. Největší obdiv ale sklízí kostra slonice Sumatry. Svůj pohnutý život skončila v zoologické zahradě zoo Zlín, tedy na Lešné. Předtím ovšem svůj celý život strávila v různých manéžích cirkusových. Asi nejslavnější éra koncem 20. let 20. století byla v cirkusu bratří Kluckých. Kvůli osteoporóze přišla slonice o nohu a krátce na to v roce 1959 ve zlínské zoo uhynula. Preparátor Benjamín Hlivka kostru zkompletoval a stala se dominantou hradní expozice. Návštěvníci výstavy mohou obdivovat i mořské tvory, například houbu pohárovou, tuleně, krunýře ohrožené karety a želvy barmské, kel narvala nebo preparát žraloka. Najdou tady i brouky a motýly, kterých je téměř 120. Otevírací doba zoologické expozice na hradě Malenovice je v lednu, únoru a březnu, každou neděli od 1 do 4 hodin odpoledne. Koledníci z Veselí nad Moravou a okolí se poprvé oblékli do kostýmů Tří králů už na konci minulého roku. V pondělí 30. prosince jim totiž požehnal a popřál všechno nejlepší olomoucký arcibiskup Jan Graubner. Naše královská veličenstva, dnes máte koruny na hlavách, protože to něco připomíná. Většina skupinek pak vyrazila do ulic v sobotu 4. ledna. Neděli totiž chtěli mít volnou pro velkou atrakci, kterou pro ně připravilo město ve spolupráci s Veselským kulturním centrem. Právě před ním začal průvod, který byl plný koledníků, ale kráčeli v něm také velbloudi. Za Tři krále se převlekli i vedoucí představitelé radnice a právě starostu Miloše Kozumplíka měl jeden z korábů pouště vést. Zvíře se ale rozhodlo jinak.
Původně jsem byl určený hráč na velblouda jako já, nicméně po zatěžovací zkoušce, kdy paní cvičitelka řekla, že je to do 80 kilo a já mám nějakou tu 20 navrch, tak velbloud jak si začal střečkovat, i když jako jsem se na něm udržel, postavil jsem se úplně v klidu, ale velbloudovi se to nelíbilo. Tak jsme museli přestoupit na variantu, že na velbloudovi jel z těch nás tří králů ten nejlehčí, což je pan místostarosta Kolář. Velbloud je určitě velice moudré zvíře, velice klidné zvíře a je na tom vidět asi, že přece jenom je takovým i poslem pro ty, kdo nesou dobrou zprávu, a to jsou právě tři králové, takže silo nádherně. Starosta spolu s Petrem Kolaříkem, který je jeho dalším zástupcem a zároveň ředitelem veselské charity, se tedy nakonec vydali do průvodu na koních. Jako tři králové předvedli přítomným také několik scének. Na potřebné přispělo i samo město, které darovalo 10 000 korun. Předání šeku se uskutečnilo před budovou radnice, odkud pak průvod došel až na Bartolomějské náměstí. Tam už probíhal kulturní program. Bylo to poprvé, kdy svátek tří králů a sbírku s ním spojenou slavilo Veselí nad Moravou tak velkolepě. Iniciativa přišla od místostarosty pana Koláře a my jsme se toho ochopili, protože už jaksi delší dobu při minulé sbírce jsme přemýšleli, jak ještě více spopularizovat, jak více lidem přiblížit tu myšlenku, jak získat ty koledníky pro něco pěkného. A tady tato akce, jak se aspoň zdá podle toho průběhu, se velice vydařila a plní ten účel. A já bych řekl, ještě přestihuje to, jak jsme si to představovali. Spokojenost panovala i s tříkrálovou sbírkou, do které se zapojili především děti. Samotné Veselí nad Moravou mělo o tři skupinky koledníků méně než před rokem. Ředitel charity Petr Kolařík věří, že i díky průvodu, který přispěl k propagaci této dobročinné akce, bude dobrovolníků za rok podstatně víc. Mně se to líbilo, já už teda chodím po desáté a lidé nám dávali, teď to bylo asi nejlepší zatím, ale párkrát nám neotevřeli a řekli, jako, že jsou nevěřící. Tak to nás jakože docela naštvalo, no. Tak dvě hočky, půl hodinku nám to trvalo. A líbilo se ti to? Jo. V samotném Veselí už sbírka skončila. V dalších obcích, které patří do působnosti zdejší oblastní charity, však bude ještě pokračovat. Mě udělalo radost, jak ti lidé přijímali ty děti, že na ně čekali, že na ně měli nějakou drobnost, nějakou cukrovinku, nevím co, jak s nima hezky promluvili a o tom ta sbírka je. Oslavy tří králů a lidské dobročinnosti pokračovaly na Bartolomějském náměstí řadou vystoupení a zakončil je ohňostroj. Od polovice decembra sú v meste opäť zmenené linky mestskej hromadnej dopravy. Slovenská autobusová doprava každoročne linky optimalizuje tak, aby bola ich prevádzka efektívna. Poslednou prekážkou bolo dohodnúť so železničnou spoločnosťou Slovensko, aby zosúladili príchody a odchody vlakov na stanici v Senici. Železnice tejto žiadosti vyhoveli a vlaky sa začali križovať v Senici, takže MHDčka linka číslo 2 vlastne premáva na železničnú stanicu každú hodinu, čím sú počas celého dňa obslužené všetky vlaky. Zefektívnenie tejto linky by malo ušetriť aj peniaze v rozpočte mesta, ktoré MHDčku dotuje. Vzhľadom na to, že vlastne premávame na železničnú stanicu len raz za hodinu a nie po 20 minútach, tak ako v predchádzajúcich rokoch, tak príde k úspore 2000 km za rok oproti predchádzajúcemu roku. Zároveň aj na tých jednotlivých spojoch linky 2 predpokladáme nárast tržieb, nakoľko počet cestujúcich od dvoch vlakov je vždycky vyšší ako od jednotlivého jedného vlaku. Zmenou linky 2 sa musela upraviť aj linka 3, ktorá jazdí od polikliniky cez autobusovú stanicu do Čáčová späť. Tým, že linka 2 odchádza zo Sotinej vždy o pol, sme museli posunúť takt linky 3 o 20 minút neskôr, čím sa vlastne cestujúci od polikliniky dostanú alebo rozvezú po meste de facto každú pol hodinu, o pol linkou 2 a v celú hodinu linkou 3. Optimalizácia mestskej hromadnej dopravy v Senici začala pred 3 rokmi zavedením 4 okružných liniek. Napriek tomu, že sa zo začiatku zvýšil počet najazdených kilometrov a k tomu i priamo úmerná výška dotácií od mesta, čas ukázal, že to bol správny krok. Systém MHD, založený na jednej kyvadlovej linke na stanicu a dvoch okružných linkách, sa veľmi dobre ujal z pohľadu obyvateľov Senice a jej mestských častí a tie linky sú všetky rovnomerne po celý deň využívané v dostatočnej miere. Najlepšie alebo najvyťaženejšia je stále linka 3, kde počas celého dňa všetky spoje majú priemerne okolo 30 cestujúcich.
a tým pádom prišlo aj k redukcii priamých nákladov na prevádzku mestskej hromadnej dopravy. Tie sa medziročne znižovali, zatiaľ čo v roku 2012 bol rozdiel takmer 13 000 eur. Medzi rokmi 2012 a 2013 to robí skoro 15 000 eur. A rozdiel medzi rokmi 2011 a 2013 bol až 25 000 eur. Tie ušetrené financie z priamých nákladov sme presunuli na nákup nových autobusov. Vďaka trom novým autobusom mestskej hromadnej dopravy sa zvýšil komfort a najmä bezpečnosť cestujúcich. Členovia Mijavského fotoklubu Lumen zväčšňujú jedinečnosť okamihu a každoročne to najlepšie zo svojej tvorby prezentujú i verejnosti na samostatnej výstave. Vernisáž tohtoročnej, ktorú hudobným programom spríjemnili žiaci základnej umeleckej školy, sa nesla v znamení dvoch trinástiek. 13. januára otvárali 13. ročník. Bol to zámer či náhoda? Bola to náhoda, vyšlo to tak, že dnes je 13. a takisto je 13. výstava. Škoda, že nás nie je 13. Bol by to naozaj pekné číslo. 10 fotografov tu prezentuje výber viac ako 80 fotografií. Tematicky rôznorodých, od portrétov, makro a reportážnych fotografií, cez zátišia či akty. Sú prechádzkou časom, ktorá zavedie do prírody a života v nej, ukazuje prácu, radosť, smútok i nádej. Každý autor sa vlastne vyjadruje k svojej tematike, svojej problematike, svojim takým vlastným štýlom. Výstava je prípravou na krajské kolo amatérskej fotografie AMFO, ktoré sa bude konať v Trenčíne. Ide o najstaršiu a najprestížnejšiu celoštátnu súťaž fotografickej tvorby na Slovensku, kde každoročne skúšajú šťastie i členovia Lumenu a každým ročníkom k už získaným oceneniam pridávajú ďalšie. Toto je Milan, 16-ročný študent prvého ročníka gymnázia Ladislava Novomestského v Senici. Narodil sa s veľmi zriedkavým postihnutím končatín, TAR syndrómom. Rozumu však na rozdiel od rúk a nôh slúži veľmi dobre. No Milan vlastne bol vždy integrovaný medzi zdravé deti na základnej škole v Sobotišti a teraz vlastne na gymnáziu Ladislava Novomestského v Senici. Na gymnáziu sa mi veľmi páči, som tady spokojný aj s výťahom, aj so spolužiakmi, aj s pánmi profesormi. Milan má vlastnú špeciálne upravenú lavicu. Jediným problémom doteraz bolo, že škola nebola bezbariérová. V roku 2013, asi v januári, vo februári, navštívili našu školu rodičia, nášho terajšieho žiaka, ktorý má takéto problémy. Vtedy som sa rozhodol, že podniknem kroky na to, aby sme urobili našu budovu bezbariérovou. A ukázalo sa, že kde je vôľa, tam je aj cesta. Po niekoľkomesačných obštrukciách tesne pred Vianocami pribudla v škole hydraulická zdvíhacia plošina. Na rozdiel od klasického výťahu je pomalšia, ale účel plní. Výťah môžu využívať relatívne všetci, ale je smernica riaditeľa školy, ktorá hovorí o tom, že je v prvom rade pre tých, ktorí majú nejaké zdravotné problémy alebo sú handicapovaní pohybovo. Výťah v škole mi veľmi pomáha, keď sa potrebujem dostať na ďalšie poschodia, aby som nemusel chodiť schodmi, lebo keď chodím po schodoch, tak sa mi nohy veľmi namáhajú. Keby tá plošina tu nebola, tak by sa nemohol dostať na druhé poschodie. S umiestnením výťahu v škole ťažkosti nemali, medzi schodisko ideálne zapadol. Väčším problémom bolo zohnať nám peniaze. Trnavský samosprávny kraj bol ten hlavný, ktorý pomohol. Táto zdvihacia plošina stála 31 000 eur, z toho hradila Vucka 24 000 eur a 7 000 eur je sponzorských. Peniaze od sponzorov pozháňala Milanova mama, ktorá je s ním v škole denodene. Synovi pomáha s hygienou i sťahovaním školských vecí z triedy do odborných učební. Škola vyšla v ústrety aj jej. Vytvorili jej tu vlastné zázemie, aby nemusela počas vyučovacích hodín postávať po chodbách. Ako nám povedala, s takouto ochotou a ústretovosťou sa na úradoch nestretáva. V našom štáte, vlastne na Slovensku, je veľmi ťažké niečo vybaviť a veľmi som šťastná aj teda, že ochota, riaditeľstvo, gymnázia sa do toho dali a že niečo takéhoto sa vybudovalo. Málo ktorá škola by sa fakt dala na takéto niečo. Milanova mama bola dojatá aj z ďalšieho vianočného darčeka, 500-eurovej sumy, ktorú vyzbierali žiaci a učitelia na elektrický vozík, ktorý by postihnutému chlapcovi veľmi uľahčil život. Táto suma je však len zlomok skutočnej ceny vozíka. Keďže podľa slovenských zákonov je Milan málo postihnutý, na nový vozík bezplatný nárok nemá. Preto táto rodina ďalšiu pomoc len uvíta.
Výťah na gymnáziu vybudovali kvôli jedinému študentovi, ale ten si ho po maturite domov nezoberie. Naša škola privíta ďalšie talentované deti, ktoré sú schopné podľa súčasných zákonov študovať na gymnáziu. Ťažko telesne postihnutý mladý muž môže byť príkladom pre ostatných, najmä svojim pozitívnym myslením. A aké sú jeho plány do budúcnosti? Možno niečo s počítačmi. Zatiaľ mám ešte nejaké ďalšie alternatívy a to nechávam zatiaľ ešte vo hviezdach, ako sa hovorí. Najmladší futbalisti a futbalistky z centra voľného času Brezova pod Bradlom si zmerali sily so svojimi rovesníkmi na prvom tohtoročnom Viktória Cupe v Dubňanoch na Morave. V sobotu 11. januára bojovali v dvoch skupinách 4 mužstva z Čiech a 4 zo Slovenska o celkové umiestnenie v turnaji. Deti trénujú už 1,5 roka a aby mohla sa predstaviť ich tréningová činnosť, treba to ukázať aj v zápasoch a turnajoch. Tieto zápasy a turnaje im dajú aj do ďalšieho futbalového vývoja. Možno, že im to dá aj na utúženie kolektívu a je to také spestrenie, aby to nebolo monotónne stále to trénovanie a aby sme sa mohli aj v neposlednom rade porovnať s ostatnými mužstvami. S jedným víťazstvom obsadili Brezovania v skupine tretie miesto a ich ďalším súperom boli futbalisti z Domino Bratislava, ktorí vo svojej skupine skončili na štvrtom mieste. Zápas mal vyrovnaný priebeh s dramatickým rozuzlením, keď až na pokutovej kopy zvíťazili Brezovania a postúpili do boja o konečné piate miesto. Súperom v poslednom zápase im boli hráči z Brna Líšeň, ktorých už porazili v skupinovej fáze. Ani v tomto stretnutí Brezovania nenechali nič na náhodu a svojou bojovnosťou zdolali súpera 3-1 a na turnaji obsadili konečné 5. miesto. Víťazmi turnaja v Dubňanoch sa stali hráči z futbalovej akadémie Malacky. 5. miesto na takomto turnaji z 8 mužstiev je to asi tak stred, keď si zoberieme, že sú tu mužstva z veľkých miest, ako je Brno, Bratislava, Hodonín, dá sa povedať, že sme tam jedno z najmenších miest, ktorý sme sa zúčastnili, tak je to veľmi dobrý výsledok.